Když učitel plánuje a realizuje výuku ve třídě, uvědomuje si, že žáci se ve svých možnostech a předpokladech liší. Mají různé rozumové schopnosti, jsou různě motivovaní, různě emočně naladění a taky potřebují různě dlouhý čas k dokončení úkolu. A samozřejmě, že každého z žáků ovlivňuje i to, z jakého rodinného zázemí přichází. Učitel při práci ve třídě všechny tyhle předpoklady a možnosti žáků zohledňuje a snaží se je co nejčastěji přistihnout při úspěchu. To znamená, že střídá metody výuky, nastavuje různá kritéria hodnocení nebo nastavuje i různé časové limity pro konkrétní žáky. Tahle práce ve třídě je velmi obtížná a pro mnohé učitele začínající pokročilé je stálou profesní výzvou. Národní pedagogický institut připravil pro učitele jednoduché pomůcky, které by jim mohly práci s tou pestrou a heterogenní třídou usnadnit. NPI České republiky vám nabízí dvě jednoduché pomůcky. Tou první pomůckou je Desatero pro práci s heterogenní třídou. Je to 10 bodů, 10 témat, které můžete použít konkrétně ve své třídě a pracovat tam tak s žáky velmi s individuálními předpoklady. Tou druhou pomůckou je tzv. checklist. Checklist vám umožní prostřednictvím svého osobního plánování právě zásady Desatera aplikovat ve školské praxi. Desatero tvoří deset jednotlivých témat, která podle naší zkušenosti využívají učitelé ve školské praxi v práci s heterogenitou. Již teď si můžete jednotlivé zásady a jednotlivé podněty projít na webovém portálu Zapojíme všechny. Každá zásada zde má svůj díl elektronického seriálu. Pro práci s heterogenní třídou jsme pro vás připravili druhou pomůcku. Říkáme ji checklist a hodně vychází z textu desatera, o kterém jsem se již zmiňovala. Hledali jsme s kolegy nějaký nástroj, který by učitelům umožnil zmocnit se tématu heterogenity, ale zároveň si sami nastavovat, jaký tempem, s kým, kdy a jak často toto téma chtějí řešit. Checklist je nastaven tak, že rozkrokovává naplňování jednotlivých zásad do konkrétních kroků. U každého kroku si pak učitel může zdůvodnit, jestli naplňuje toho to kroku už s velkou jistotou či s jistotou menší a hlavně především sledovat, jak se jich, jeho konkrétní pedagogické postupy projevují v chování a v procesu učení žáků. Checklist je koncipován tak, že pro každou zásadu desatera je vytvořena jedna strana, prostřednictvím které učitel může pracovat s naplněním té které konkrétní zásady. Pojďme se teď společně podívat na zásadu číslo 3, která vede k učitele k tomu, aby si upravoval pracovní prostředí tak, aby umožnilo otevřené vyučování. Každá zásada v checklistu je barevně označená, je opatřena infografikou a navázaná na text desatera, který jsme viděli v předchozí části videa. Pokud se učitel rozhodne pracovat s checklistem, je možné dostat se velmi snadno k metodickému textu desatera. Může se tam dostat přes tento QR kód a stejně tak se může dostat k dalším metodickým listům, kterému radí, jak s checklistem pracovat. Učitel má naplnění zásady rozkrokováno do dílčích fází. Jednotlivé fáze jsou označeny bodem 1, 2, 3 a 4. To, jak je ten konkrétní krok naplňování barevně podbarven, tak intenzita té barvy naznačuje obtížnost dosažení jednotlivých kroků zásady. To znamená, že zásada 3.1 předpokládáme, že je snadno dosažitelná, když to zásada označená bodem 3.4 je zásada, která vyžaduje už usilovnější práci k tomu, aby ji učitel mohl dosáhnout. Pokud učitel bude pracovat s checklistem, může zároveň sledovat také míru svého posunu. Tuto míru posunu sleduje prostřednictví místoty učitele při plnění jednotlivých kroků. To znamená, že v nabídnuté škále může učitel přímo označovat, s jakou jistotou formulovaného kroku dosahuje. Je samozřejmé, že učitel nebude sledovat jenom svůj způsob práce, ale bude zároveň pozorovat, jak to, co dělá ve třídě, se projevuje na konkrétním chování žáku. Proto checklist obsahuje i čtvrtý sloupec, který je nazván projevy žáků při realizaci dílčích kroků učitele. Popis chování žáka je zde přesně definován a navazuje na formulaci popisu jednotlivé fáze dosažení zásady. Pokud učitel sleduje chování žáka a věnuje se pozorování žáka v soustavném čase, může si pak označovat, jak často to cílené chování u svých žáků pozoroval. Zda zřídka, občas, často, vždy, anebo zda zatím tento způsob chování ještě nepozoroval. Je samozřejmé, že učitel si bude vést záznamy o svém profesním růstu. Může použít buď přímo vymezené místo v checklistu, v poznámkách a pokud tenhle prostor je pro něj malý, stísněný, nevyhovující, doporučujeme zavést si vlastní reflexivní deník, který učitele bude provázet tím procesem profesního růstu. Stejně jako zásada 3 je rozpracována každá další zásada desatera, které vám ČR předkládá jako inspiraci pro vaši práci. Předložený checklist je nástroj, který vznikl jako empirický nástroj. To znamená, že nebyl zatím na školách pilotně ověřován a je to opravdu jenom nástroj, který představuje zkušenost učitelů, který vznikl na základě zahraničních i tuzemských zdrojů. Je to teda živý dokument a práce s ním záleží ve velké míře na vás. Učitel sám si bude stanovovat tempo, kterým bude postupovat, bude si stanovovat periodu, v které s ním bude pracovat, a může si samozřejmě vytvořit i pracovní tým, s kterým na checklistu bude spolupracovat. Checklist, tak jak jsem ho představila, a to už je zdřejmé, může sloužit jako nějaký způsob sebehodnocení naší pedagogické práce, ale může sloužit také k tomu, že to bude prostor pro vzájemné sdílení začínajícího učitele a učitele zavádějícího, dvou kolegů napříč paralelní třídou, asistenta, učitele, pedagoga, anebo možná i ředitele, výchovného poradce a dalších učitelů. Při práci s checklistem je možné pracovat tak, že si učitel sám najde jednu zásadu, kterou potřebuje rozvíjet ve vztahu k tomu, jaká situace ve třídě je, anebo na základě vlastního sebehodnocení, to znamená na základě vyplnění checklistu, si řekne, kde se pohybuje ve zóně svého nejbližšího rozvoje a vytipuje si další zásady nebo další kroky, na kterých se pracovat. Ta cesta a práce s checklistem je opravdu pouze na vás. Nechte se inspirovat tím, jak se terognitou Pracují ostatní učitelé. Co může přinést využití checklistu učiteli? Podle našeho názoru může práce s checklistem přinést učiteli to, že mu dá nové kompetence v práci s heterogenní třídou. To znamená, že se ta odpovědnost, ta průběh výuky může částečně přesunout z učitele na žáka a učitel může přebírat roli průvodce žáka procesem vzdělávání. A co to přinese žákům? Myslíme si, že pro žáky by to mohlo přinést velmi výrazný benefit v tom, že žáci objeví nový způsob, jak se mohou učit. Budou moct ve třídě opakovaně zažívat úspěch a partnerskou spolupráci. Pokud chcete dohledat další informace k desateru a checklistu, prosím navštívte webové stránky www. všechny. Zde najdete všechny metodické texty ve formu elektronického textu, coby by seriálu, a zároveň elektronické publikace, kterou si můžete vytisknout nebo s ní pracovat v elektronické podobě. Připravujeme pro vás inspirativní videa ze škol, které mají s práci s heterogenitou velkou zkušenost, a zároveň i další formy vzdělávání, které budou vycházet z těchto kazuistických videí. Více informací najdete na webových stránkách NPICZ. I na zmíněné webové stránce Zapojíme všechny. Prosím, nechte se inspirovat.